Что, на тач? То не жерна, е? То не жерна. Den 1. Je tu, když jsi tam viděl, jestli tam jsem taky vidět? Ne. Je to tak baví, že tak ještě tak natočíme znovu. Jo. Jo, tak je tam ta židlička, jak by to vidět, mělo by. Hellas den první. Hellas den první. Dneska se jel prolog. 30-kilometrovej. Kraťoučkej. A... Jak jsem říkal včera v tom videu, jak jsem se hrozně hezky vyspal, tak já jsem se těšil na to, jak se vyspím i na dnešek. Jo, protože jo, mám nějaký hrozně velký startovní číslo, já jsem myslel, že budu startovat někdy odpoledne, tak jsme koukali na startovní listinu a Siky se našel někde ve 12:15 nebo něco takového. No. A já jsem tam nějak marně hledal sebe. A oni si z nějakého důvodu asi myslí, že jsem závodník, nebo já nevím co. A já jsem tady 2019 nebo 2018, já nevím, co to je za rok. Ale prostě jsem na Hellasu zajel jednou 15. místo a považují mě za nějakého závodníka. To znamená, že jsem startoval v 8:11. Jako asi 10. nebo 11. Já jsem se těšil, jak nebudu muset dneska vůbec navigovat. No co? Včera 2 hodiny brečel, že nechce, byl celý ve stresu, že musí ráno vstávat, těšil se, že bude spinkat a oni mu takhle překazili plány. Hajzlové. Já v pohodě, startovní čas 12:15, si říkám, to se aspoň vyspím. No a když jsem se probudil, tak jsem viděl tvoje storíčko, že jsi dojel. No, takže já jsem měl za sebou prolog, já jsem měl za sebou první stage a ten ještě chrupkal v peřinkách. Jo. No, takže... No jinak včera na rozpravě nám řekli, že to samozřejmě to hnusný počasí tady není úplně standardní, že se to neděje úplně běžně, že by tady touhle dobu mělo být hrozně hezky a krásně. A že díky tomu je velká pravděpodobnost, že budou ořezávat roadbooky a budou měnit trasy. A jako důvod neříkali tu vodu, která jako všude je a vymílá ty cesty, ale tu mlhu. Nebo že není jako, že není vidět a že nejsou... Počkejme tady... Počkejme, že to odvrčí Málová. Radek Araket Factory Rider. Málovalec. Málovalec. Že ono tady jako ty cesty, tady jak je to v horách, tak vlastně ty cesty jsou vysekaný v těch kopcích a jak se to kroutí po té vrstevnici, tak tam prostě minimálně každý kilometr je prostě v nějaký zatáčce nějaký debilní sráz. Takže ono v momentě, kdy bude mlha, tak to bude čím dál tím víc ohubu a oni by třeba ani potom nemuseli mít jako dostatek aut na to, aby ty motorky z těch děr vytahaly. Jako ono se to děje na každý takovýhle řecký rally, že odnikať jako tahají motorky, ale je to jednoduchý, prostě jako jde o nějaký bezpečí těch lidí, co tady jsou. Tohlensto je nutno říct, že tohlensto není prostě Dakar, jo. Sem lidi jedou na dovolenou. Tady je spousta lidí, který si to jedou zkusit. Spousta lidí, kteří třeba v životě nikdy nenavigovali. Na druhou stranu to je jako největší jako rally v Evropě, že jo? To jako není to jako úplně výlet, ale rozhodně tady jako si myslím, že nějaký aspekt toho, že pořadatel zvažuje schopnosti všech a nejenom těch top riderů je na prvním místě. Takže já se jako nedivím, když řeknou, že to začnou osekávat, protože nahoře není vidět v těch kopcích. Ani mi to jako nevadí, chápu to, spíš mě rozčiluje to, že mám na sobě kulicha. Pozdrav je teda do pivovaru Matuška, jestli to je vidět, kamarádi z baseballu a to, že tady kontinuálně prší, mi vadí. No. To je ono, jeli jsme jako trošku víc do tepla a myslím si, že v Čechách je to jako mnohem hezčí počasí než tady. No. Nicméně je to první stage,
tam žádné jako změny nebyly, nebo byly tam přidané nějaké jako nebezpečí, ale v zásadě to bylo, roadbook byl 15 km nahoru na kopeček a potom 15 km dolů z kopečka, aby se to dalo říct, že to tak bylo. Nebylo to nějak moc náročný, jako roadbookově, spíš jako většina políček, co tam bylo, tak byly opravdu nějaký srázy, nějaký díry, nějaký šutry na cestě. A bylo to v zásadě jenom kvůli tomu, aby se rozřadilo pořadí na zítřek, což samozřejmě taky jako asi trošku hraje roli ten jako dnešní výsledek, protože ale my máme takovou, jako my jsme říkali, jo, je to prolog, nebudeme nějak palit, nemá smysl se zabít, jakoby zabít se hned první den, rozkurvit motorku nebo něco takového, pojedeme v pohodě. No a tak jako to samozřejmě klasicky jako platí do toho prvního přidání plynu, kdy se člověku odkrví mozek. To je jenom u něj, ale tady to jo. Mně se to děje naprosto pravidelně. Takže... Tady jsi nasadil suicidal mode. Ale ne, nasadil jsem suicidal mode, jako... Nebylo to, nepřišlo mi, že by jsem měl nějak jako na nějaký hraně. Ale tak jako, když jsem dojel tu 701, tak asi na 10. kilometru jsem dojel do 701 někoho a no, že Milana tady odvedla, jsem dojel na 701 a on mě tak jako pěkně pustil. Tak já jsem mu to opletil tím, že jsem udělal divadlo, protože jsem to hned v další křižovatce nebo v další zatáčce složil, že jo, na levou stranu. Zatřiž tady já tady mám takový jenom krytíky od tou ratechu a holz ten krytík po tom, co 6 let chytal jako různý pády a rány, tak šel srát dneska. Tak ten tam jenom tak visel, tak jsem to sebral, v podstatě jsem tu stage dojel, přede mnou jelo nějakých 10 lidí, takže i tak jako... Měl jsi to nalajnovaný? Měl jsem to nalajnovaný, bylo to vidět. Jako neříkám, že to bylo Enduro Janovice, ale druhý den, ale... Jako podle těch stop se normálně dalo jet, každý křižovatce to bylo vidět, kam ta cesta vede. A přišlo mi jako, že tím jak ta trať bude degradovat s tím jako větším množstvím jezdců, co tam pojedou, takže to seky jako bude mít odpoledne relativně těžký, protože mi přišlo, že tam bylo hodně šutrů v té cestě, který měl jako tendenci z toho nějak tak jako čouhat, který byly tam volně. Takže jsem vlastně, mi ráno ani nepršelo, jsem zahodil jednu trhačku jenom v momentě, kdy jsem projel nějakou debilní louží. Ale to v zásadě v pohodě toho jednoho pádu jako prolog dobrý asi. No já jsem ty jsi to měl? Ty jsi měl jaký? Já jsem to měl nic moc. Jako ráno všechno v pohodě, nic jsem nezapomněl, měl jsem věci připravený od včera, takže jako úplně v klidu. A sednul jsem na motorku, přijel jsem ke startu a druhou zatáčku jsem propálil rovně. Protože jsem ho natáčel. Protože on věděl, jak ho natáčím na kamerku, tak za to vzal a potom zapomněl zatáčet do křižovatky. Ale to jako... To byl jako takový ten dvoreček na tom LS Rally, jak u té paní doma byli skoro všichni. No, asi tak. Ale to je jako... Kdybych já mu to neřekl asi čtyřikrát, že tam ta křižovatka... Se úplně vypařilo z té hlavy, že úplně. Tam něco takového je. Já jsem tady chodil a tak jako mi přišlo, že někdo, jako komu bych to mohl říct, tuhle informaci, že tam hned za tím horizontem je to doleva. Tak kdybych tu informaci jako si nechal pro sebe, jak to pochopím. Ale já jsem, kudy jsem chodil, tam jsem to říkal, bacha, je to tam doleva. Já sám jsem to ráno přepálil a musel jsem to tam nějak jako hopsat a štorcovat z té křižovatce. Pak jsem ještě přišel, ještě jednou jsem si k němu říkal, hlavně tam to neprojeď, jako. On, brrr, rovně. Hlavně, že super endurový omezovač. To nebyl omezovač na tom videu, to byl vypadlej kvalt, protože jestli se na té motorce něco rozbije, tak se rozsype převodovka tady na tom motoru, který má, je to spousta kilometrů. Bude mít plešatý kolečka tam.
No a jako trvalo mi poměrně dlouho, než jsem se srovnal s tím, že mám jako mačkat roadbook a srovnávat Tripmaster a vlastně jako koukat do papíru. Že jsem, já nevím, já jsem podle mě naposled jel rally s roadbookem v roce 2019. Já si kousek na tom, na drapák rally, když jsem ti půjčil motorku na 15. Jo, do UPčka a zpátky takhle jde. No. A takže mi jako trvalo chvilku, než jsem se vlastně jako zorientoval v tom, co se na to má dělat. Dlouho mi trvalo zvyknout si na to, jak ta věc je těžká. A tak nějak jsem jako v pohodě jel, celá ta trasa byla rozrytá jako od prasat. To nebylo, že bych to měl nalajnovaný, ale že po celý šířce to bylo rozbitý. Ale rozbitý typu enduro ve vysokým, loni na podzim. Uklouzaný, hnusný, vytahaný velký šutry, fakt jako nic moc. Tam nebyly vidět už ani ty stopy od těch motorek, to prostě ta celá ta cesta změnila barvu a byly tam všude jenom rozházený kameny. Někdy na 10. kilometru mi upadlo v ovládání pindourek od roadbooku. Takže žeho stresy, to tam vidím, jak se to tam dinklá, furt na to čumím, jestli to utrhnu nohou nebo ne. Že bych s tím jako byl schopný otáčet rukou, to ani náhodou, že jo, protože ten nobík je tak strašně maličkatej, že s tím rukou otočit nejde. Takže jsem tak nějak jako za jízdy chytal tu věc a zkoušel jsem, jestli to bude posouvat nebo nebude posouvat. Ok, tady jsou jenom týpci ze stely a čekuju, jestli funguje tracking. No, takže jsem furt honil to ovládání a na nějakém 15. kilometru jsem nějakým způsobem úplně zapomněl na to, že bych měl vlastně jako jet rychle. GPS? Tři je přijímal. To pauznu a pak to nastavím. GPS interior. Do prdele, my jsme to zapomněli natočit ve Full HD, aby to nemělo ve 4 giga zase. Se natáčí všechno ve 4K, úplně zbytečné, to přenastavím potom. Tak teď to dotočíme v tomhle. Jo. No, už to běží? To běží. Tady byla akorát strejdové ze stely teďko. Což je ta krabice chytrá, která na vás... Bonzuje. Která bonzuje, říká, že jedete rychle, pípá, když je někde nějaká díra, tak. Tak mi přidala další anténu na motorku, takže já mám teďkon 5 antén na motorce, já jsem anténa boy. Mám na motorce asi 3 km kabelu, který jsem dostal nějaký stříhaný bindry. No já jsem skončil na tom, že jsem vlastně zapomněl, že jsem v závodě a měl bych začít tahat. A jsem pro rohlíky. Já jsem pro rohlíky a pak jsem chvilku tahal a pak jsem si říkal, že jako pojedu asi tak nějak úplně na pohodu a přestal jsem to řešit. A mě to trvalo 40 minut, ta stage, 40 minut a nějakých 6 sekund. On za to zajel za 37.50, něco takového. Takže jsme nadělil 2 minuty. A jsi 60. ze všech. A já... Kolik je všech? Jo, všech je 267 motorek. 60. z 267. A já 2 minuty po něm jsem... 101. Což je slušný. Takže budeš startovat pravděpodobně o 40 minut přede mnou zítra. Mě budou furt předjíždět nějaký rychlý týpci zítra. Podle mě dneska jsem se dostal před ty lidi, který to dneska vypustili s tím, že je prolog a nehodlají se zabít. Takže... Jo, a ještě... Jsi asi šestý teda v dvouválcový kategorii a já asi 9. nebo 10. tam to je z toho blbě vidět. A tady je spousta talošů na 700 na tenerkách. Co? To je tvoje. Jo, to je můj mobil. Ten můj je tamhle. A ten je taky tvůj, já mám... V péči. V péči, ano. Do životní mobilu.
No, mě zobnul nějaký taloš na tenerce ve stage a já jsem se pohlídnul a říkal jsem si, to by mohlo trvat pár kilometrů, než mě dojede, a on mě měl asi za 4 zatáčky, že jo. Tak jsem ho tak jako slušně pustil, on byl tak hodný, že mě ani nezaházel šutrama. A jak jsem si říkal, tak a teď by se mohl jako se za něj chytit, ne? Vůbec jako. Tam bylo i vidět to, že ta motorka je trošku lehčí než tady pumpa na sedačky. Já jsem předjel asi 6 lidí. Prvního borce jsem předjel na 3. kilometru. To byly ty, který nevěděli, jak se s tím pracuje, s tou krabičkou na řídítkách, jo? Ale já jsem stál na nějakým... Jak jsem natáčel Sikyho, tak tam kolem mě jezdili různý ty lidi. A to bylo vidět, že to jsou jako spousta z nich jakože to jede opravdu poprvé, že vůbec netuší, jak ten roadbook funguje, protože ty tam jezdili ze všech směrů. Tam byly 2 křižovatky a oni byli schopní přijet úplně ode všech. A takže jako mě překvapilo, že ty jsi předjel jenom 6 lidí, protože těch blúdiček, co tam jelo kolem mě, tam byla... Třeba byli někde zabloudili. Třeba byli někde rozesetý po horách. No, tak já jsem potom, když jsme přijeli do bivaku, tak já jsem přihodil zadní gumu, abych tam měl na zítřek čerstvou. Já teda nepřezouvám, protože já jsem sem přijel s novejma gumama a vůbec nic jim není. Jak to je tady měkký, tak prostě... Je to slušná drift session, ale ty gumy neobjevají, takže zatím dobrý. No, já jsem při té příležitosti zjistil, že mi teče kufrou na koncáku, tak jsem tady dělal, ono to vypadá jako generální oprava, ale ono to jenom odevřeš, a tak jsem vyčistil to kufro. A který samozřejmě si nechal kde, to náhradní? Náhradní jsem nechal doma v šuplíku v oddělení 33. A proč ho nevyměnil, když ho čistil doma? Že je drahý a nechtěl jsem utrácet za něj peníze. Kolik stojí? Co? 800 korun. A kolik stojí helas? Asi 8 pětek, vole. Ano, takže Honzík zase šetří tam, kde nemá. Já vždycky jako ušetřím na blbým místě. Tak, ještě se mi nechytlo GPS-kový jiko, tak jsem ho zahodil a dal jsem tam senzorový. Tak jsem tady na tom povyměňoval nějaký věci. Udělal jsem polorepas koncového převodu a když jsme jeli na oběd... Tak jsme jeli na supercross, jakoby. Tak jsme jeli ve dvou na jedné motorce. A když jsem to postavil na stojánek, jak se mě Tomáš... Když jsme byli u Tomáše, který mi přenastavoval ten slovenský Tripmaster, TCTčko. TCTčko je něco jiného, to je takový ten nějaký ten vejle. TCRko. To je KCčko tamto. To je pneumatika. No, co ten vejle, co jmenuje stejně? Ne, to je TCT, ne. To je Trans-Czech. Jo, tady to myslíš. Trans-Czech. No, okay. Trail. Nevím, co tam znamená to trans teda, ale... Že to je pro nákladňáky a ve stromy. No, jak jsem na tom poměrně měl nějaké věci, jeli jsme na oběd, pod motorkou se udělal louže, takže... Louže smradlavýho, vole. Tak je to převodovej, že to čekaj, že to bude vůně. Smrad. No, takže tady je vtipný, že jak jsem tady byl 2019 nebo 2018, já to příště zjistím, co to bylo za rok, tak se tady ochomejtal takovej nějaký týpek a říkal, hele, nedali byste mi ty gumy vaše polosetý? A říkám, no já nevím. Tak jo, ale můžu se svíst v tvým dvojkovým GTIčkovým Golfu. A říkám, to není GTIčko, to je motor z trojkovýho Golfa. Říkám, to mi je jedno. Jeli jsme se projet do takového místa, kde je jaková skládka. Já vím, že tam je R21, trojkový bavorák, což je auto, který já už asi 12 let trénovuju. A spíš ti podle mě 11 let hnilo. 11 let hnilo a začal jsem ho renovovat teďkon. A bude do svatby hotový. A bude určitě do svatby hotový.
jel jsem tam s ním a říkám mu, hele, nemohl bys tady s tím týpkem nějak jako dohodnout, aby mi z toho prodal originální kola a zadní vyklápecí okna a ještě ten přední nárazník. A on říkal, a proč to chceš koupit od něj? Říkám, já nevím, tak tady vidím to auto, jak ty umíš řecky a řecky neumím. Říkám, proč se to nekoupíš ode mě? A pak jsem vyšel najevo, že ten týpek ty auta má na dvorku sníhlý tři, tak jsem to koupil od něj. A měl jsem na něj kontakt a zjistil jsem letos, že tady je. Tak jsem mu psal, říkám, hele, tady jsem prostě upadl a ulomil se mi nějaký hliníkový držák, potřeboval by jsem někoho, kdo jako vaří hliník a tohle to. On říkal, že přijede ve tři, přijel, tady na to koukal, že jo, oměřil si to, odvez to a ještě jsem mu říkal, hele, a nemáš náhodou to, nemohl bys mi sehnat jako bufero? Tak jsem mu rozměr, který mi táta poslal a on říkal, jo, tak já zkusím někam zavolat. Zvednul telefon, zavolal tady do nějaký ložiskárny, buferárny, nějakému jinému řekovi a ten je má na skladě asi dvě nebo kolik. Mu řekl, ať mi dvě přiveze. No tak uvidíme, s čím přijede. A co za to bude chtít? Já jsem mu řekl, že mu zaplatím v pneumatikách. Chudák, tyjo. Tak ještě po něm můžeš naházet ty setý myši. Musi. Tam máme ten prohlodlej. No, takže já jsem jako ještě furt uprostřed oprav, ale jinak v zásadě dobrý. A tobě z toho upadl ten, co tobě tam z toho, tobě taky z toho upadly nějaký věci, ne? Pindělurek a kryt vejfuku, abych si nepropálil gatě. A já namažu řetěz a jsem dobrý. Taky namažeš řetěz? Ne, mě. Já jsem ho už namazal, já jsem vyměnil olejovou náplň v koncovém převodu. No. Jak by řekl na fóru v kardanu. A je zítra ta maratonská nebo ne? Ne, čtvrtý den. Jo? Je ještě čtvrtý, pátý. Zítra je nějakých 350 km. No 320. Uvidíme, o kolik to zmodifikujou. Jenom jedna změna v roadbooku. Už to přišlo do té apky chytrý. A to je změna vymaž si políčko. Takže asi žádný modifikace zítra nejsou, no, hrozně. Takže já si vezmu mikinu ráno. No. Jestli jdem někam do kopců. Do kopců, do mlhy umří. Je tady fakt zima. Stýská se nám posuní. No a jinak přijede teda dneska ještě řek a přiveze ti gufera. A budeš tam dávat ten můj koncák, nebo ne? No, tady to mám na tenhle stand. Měním bufera akorát. No a to... Takže dnešek jako dobrý. Já jsem říkal, že si napíšu jednu věc do životopisu. A to je, že jsem stage zel o 3 minuty později, pomalejš než Poltares. A na těch prvních prověřeno výsledcích to vypadalo fakt dobře. Jo. Než si mezi nás nasadali těch... 40 lidí, no. No, to je asi všechno. To je asi všechno, no. No, asi fakt není nic moc co říct. Budem říkat, jak dojel ostatní. Milánek dojel druhej. Milán Engel. Ten... na to, že to otvíral, teda tu trať. Na to, že to otvíral tu trať, ještě říkal, že jo, někde někam blbě. Tak Milan to zajel fakt hezky. No a mezi ním a prvním jsou 2 4-kolky. No. To já jsem se modlil, aby mě 4-kolky nedojeli teda. A přijel jsem do cíle, 30 vteřin za mnou přijela první 4-kolka. Ty musel letět nějakou úplně nesmyslnou palbu, takže... Uvidíme, jak to bude namíchaný. Mě ty autíčka budou dojíždět, tak má tvoje autíčka. Tak ono... Podle mě ne, protože jako nejsme zase tak hluboko v spadě těch výsledcích, co jsou, jo. Tak já jsem stej, ty jsi 60. Ale pak je ještě dalších za mnou 150 motorek, že jo? No já jsem zvědavý na to, jak oni to udělají s tím jako startováním do té zejtřejší etapy, protože 320 nebo 350 km není 30. Jo a ono, jaké si myslíš, že tady budeš mít průměr ty? Jako 45 za hodinu? No. Třeba. A kolik budou mít ty mrdelové tady, že jo? Nevím, ale ta autíčka bude mít třeba 60. No dobře, ale tak oni to budou muset, oni budou nějak muset jako přemýšlet, jako oni to nedělají poprvý, jo. Ale
No, ale podle mě kategorie pojedu smíchaně motorky. Asi jo, no. Prostě podle toho, jak dojedeš, tak tak jedeš. Což doufám, protože jestli dej dvou válce na konec, tak nás pozubají ty čtyřkolky a ty auta všechny, že? Ale uvidíme, no. Jako z těch autů celkem respekt, to jsou fakt velký svině. Já bych hrozně rád řekl, že tě přece nepřejede, jako jo, ale... Ale jako mám v ruce volant, jo, takže bude asi vypatlaný dost. No. Dobře, asi tolik k prvnímu dni a my se snad ohlásíme zítra, pokud nebudem někde v noci vole v horách. Nebo já si myslím, že ty budeš jako v noci opravovat něco. Třeba jo, a nebo třeba jak je. Tak zítra uděláme video, jak Honzík vyndává převodovku. Ne. Zítra půjdu do HM brzo. Dneska půjdu taky do HM brzo. Mám naraženou prdel z toho. Bok. Lítka ťátka nezafungovaly evidentně. Tak když se ti vypne mozek, jakmile začneš tahat. No nečím jak půl, kdy to tak je. To vypnu radši.